já jsem Norman a vítám vás u dalšího videa a dneska to bude ze hry The Ace. Ve škole mi kámoši pořád říkali, jak to natočím, tak jsem se rozhodl, že to musím natočit. A je to tady, takže... A jinak přijel mi kamarád, ale on teďkom někam šel, jako asi se šel napít, já nevím. Takže stihnem to. Takže jde prostě o to, že vy se takhle objevíte v nějakém baráku. Musíte nazbírat 20. Jak to předtím jsem tam měl 30. No tak. A je tady taková hlava. A tady nahoře vlevo je očičko. A vy, když ho nazbíráte, tak vidíte to, co ta hlava vidí. Takže můžete určit, jestli je ve sklepě, jestli je... Teď to vidím a ona je ve sklepě, ona prostě... Je to taková lítající hlava. Jsem ji viděl, tak jsem se mohl málem pokýnkat. Protože je to strašně. Fakt jsem se docela bál. Jakože ta hlava, ona je docela strašidelná. Jako neříkám, že se jí bojím, jakože je to pomoc. Neříkám. Ale jako je to strašidelná. On už přišel, čau. Nazdar, typo. Nebuď sprostej. Tak. Když se tady začnou klepat věci, tak je to znamení, že ta hlava je někde tady. Já si tady chodím po bytečku a sbírám si pytlíky. Nekecej, a kolik jich máš, tyvo? Nebuď prostej, ti říkám. A kolik jich máš? Asi 2. Nekecej. Mám 2 jenom. To je málo. No, je to málo. Ty bys nenazbíral ani jeden, ty. Nekecej, ty. Pice. Jinak určitě natočím nějaký vlog tady s Vaškem. Určitě bude vlog. Já vůbec nevím, kde to je. Už dlouho jsem nenašel. Je bydlíček. To zní tak divně, když říkám třeba je bydlíček. Nebo je tady je pytel, nebo prostě chápeš. To zní divně. Ty krásu, já se bojím. Ty si myslíš, že já jsem úplně happy? Do prčit. Ty vado. A našla ho hetka. Ty krásu. Teď ti říkám, že je to jenom hetka a vyšší z krku orgány. Ty krásu. Jako je to docela strašidelná hetka. A já k ní spadnul. A když je hodně blízko za váma, tak tam objeví ran a 3 křičníky. Což znamená, abyste prostě běželi, prostě musíte utéct. Aby vás nesežrala, nebo víte co. Nebo tak. Může být trochu nalitá. Hele, klíček. Jo, ten potřebuju tam vlastně. Jo, a ještě tady někde můžete najít klíček. Já nevím, jestli tady můžou najít. Ale asi jo. Prostě tady můžete najít klíček a pytlík. A hele, pytlík. Tady taky byly, že jo? Tady byl někde jeden. Hele, tady je na sedačce. Oni jsou ty pytlíky po každý jinak, to je strašně divný. Jo, to je i trochu, to je logicky hororová hra. Já jsem to pochopil, to je logicky hororová hra. Kde je? Ne, ona je někde u mě. Ne, kurňa. Sprosťáku. Co je kurňa, není sprostý. Já se bojím, ne, prosím. Buď hodná, teď jsme kamarádi, ne? Buď zlá. Buď hodná, teď jsme kámoši, ne? Ty krása, už se trošku začíná tříst. Ne, počkej, ona je nahoře. Ty jsi našel očičko. Jo. Podívej se do něj ještě. Vidíš ho? Vidíš tu hlavu? Vidíš? Do prčic, teď to bude honička s hlavou. Vidíte? Jak je pěkná? Vidíte? Ty krása. Že je hustá, jaký tam vysí dány. Dávám tomu poslední pokus do 30. Ano? Do 30 všeho dobrý. Mám poslední pokus prostě. Tak se zbalím a
Půjdeš do haja. Zdrhnu někam. Chápete? Do prdníky. Na veverky. Máš nějakou zábavnou hru? No, tady to není jediná hra. Ty krávo, ti to je tě zabiju. Ne, Podívej ne. to očičko, kde je. Já nevím, já ho nemůžu najít. Tady. Takže je ve sklepě. Dobrý, OK. Je ve sklepě. Čekaj, jsem na ní trošku díl. Ne, to nejde. Ona prostě si sama určí, jak dlouho se na ní může koukat, víš? To já neurčím. Já neurčuju nic, kromě toho, za jak dlouho na mě vybavne. Já určuju jenom jednu věc. Zdrhej. Víš, to je jediná věc. Tak zkusíme jít takhle. Já se vždycky nejvíc bojím, když najdu ty schody. Vidíte ji? Vidíte tu hlavu? Ale asi. Takže tímhle bych ukončil tohle video. Lajkujte, odebírejte a zatím se mějte. Čau.